Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tohle bude, co jsem dostala k Vánocům, protože už jsem dlouho nevydala video. Takže jdeme na to. Takže jako první věc jsem dostala tyhle brýle vzhůru nohama. Počkejte. Vidíte to teďka vzhůru asi nohama? K tomu takhle kartičky. Jsou tam úlohy s velkými kartičkami a s těmi malými. A je k tomu ještě takováhle modrá fixa. Jako další jsem dostala tyhle sluchátka. Takhle vypadají zevnitř. Elektrický ořezávátko, který už jsem zkoušela. Tak. Potom jsem dostala tuhle sadu, ve který je sliz. Chci se podívat na part 2, tak ahoj.